Ahoj, já jsem Ali. Ahoj, já jsem Kiki. A já jenom Bažant. My Jsme Fancy! V komentářích jste nám psali, že to video je strašně trapný. No tak budeme o 20% trapnější! Já to říkat radši nebudu. Uděláme si vůdcovský úzel! Jo. Takže uděláme si takovou smyčku a takhle to prostě roztočíme a uděláme takhle. Takže my vás dneska naučíme, jak si mazat. Máš smyčku na obed. Au, teď on se rozbil asi židle, ale to je jedno. Takže, Ali, budeš to vysvětlovat, proč si vážíš už mašličku. Já si nevážu, No prostě, uděláte si uzel. Pak takhle jedno očko. Vážete to a takhle to dáte do toho a můžete si udělat i dvojitou a to drží tak. No tak to je všechno. Takže tohle je konec videa, pokud se vám video líbilo, zanechte like, pokud ne, tak buď zanechte dislike a když tak píšte do komentářů, jestli je tohle trapnější, jak na začátku říkali holky, anebo jestli je o něco lepší, já si teda myslím to druhý, ale to neřešme a čau!